všechnu sílu a chytrost do práce svého, to pro všechny dáme. Kdo Nový terminál pardubického letiště se díky pardubickému hudebnímu jaru znovu proměnil v koncertní sál. Pozvání organizátorů tentokrát přijalo vokální seskupení Čtyřtet. Jiří Korn, David Uličník, Jiří Škorpík a Dušan Kolár. Je to už 20 let, co začali v této sestavě vystupovat. Do posledního místa vyprodané letiště sledovalo dechberoucí pěvecké, ale tak trochu i herecké výkony. Trapný zrovna tady v Pardubicích, ale já si nebudu uvěřit, já venku zapomněl koně. Pro mě osobně letiště je stresující, protože nerad kamkoliv létám. Ale tady ta atmosféra byla úplně jiná a bylo to moc příjemný. Nápad pořádat koncerty přímo na letišti vznikl v době covidu. Prostředí typické pro odbavení cestujících nabízí unikátní prostor. Na své si tady přijdou vyznavači méně formálních prostředí. A tu mě máš, Arie, výpěv náš, USA. Máme takovou výluku, jako máme dneska, tak se snažíme ten terminál využít. Já si myslím, že je to jenom ku prospěchu věci a že ti lidé, kteří jsou fanoušci kultury, vidějí, dejme tomu, i to, že se ta kultura dá provozovat v takových industriálních prostorách, jako je třeba letiště. Ano, ano. Opravdu hrál na letišti Václava Havla, dokonce na křídlo, myslím, v letištní hale, takže už to mám za sebou, ale tady to je mnohem příjemnější prostředí, je to takový subtilnější, takže je mi tady líp. Byl to závěrečný koncert pardubického hudebního jara. Stejně jako celý festival byl plný emocí a výjimečných zážitků.